Květa Fialová. Václav Neut Bárta. Mike Perry. Dobrý večer, dámy a pánové, tak mám dobrou zprávu. Ta nová DPH, ta snížená sazba místo 20% už je 17,5%, takže nám to kleslo za tenhle týden o 2,5%. Stačilo, že houknul prezident a ještě někdo jiný, já už nevím, kdo to je. 2,5% teď z toho je taky vidět, jak je to pěkně připravený. 20, 17,5, příští týden čekáme 15, 13, až se dostaneme zpátky na 9. A pak je výborná událost s panem ministrem Kalouskem, to jste jistě zaznamenali, který volal, že má natočenou schůzku novinářů, pak se ale ukázalo, že si možná jenom myslel, že má natočenou schůzku novinářů, tak jim řekl, že to nemá natočený. Mezitím novináři zešíleli, volali prezidentovi, volali předsedovi vlády, zachovali se dost panicky na to, že jsou novináři, ale já myslím, že tam to bude trošku prozaičtější, protože většinu věcí, kterou dělá minister Kalousek v podvečer, může ovlivňovat určitý jaksi návyk, že po celodenní práci si malinko odpočne. A stejně tak mu věřím, že ráno vůbec neměl tušení, o co jde.